Si pověsím roušku. Tak dobré ráno, všichni posluchači a sledovači našeho sboru, našeho dnešního kázání bohoslužby. Vás tak vítám a doufám, že máte zatím tak krásný ráno. A připravil jsem si pro vás dneska slovo já, takže navazuju na Pavla. Výjimečně teda se nebudu dál věnovat té svojí sérii, ale budu pokračovat s Pavlem, taková kooperace naše, abychom mluvili s vámi o tom, co to je opravdu to poslání církve, co je naše poslání a jak ho můžeme najít. A jestli si vzpomínáte, a doufám, že ano, Pavel o tom mluvil už dvakrát docela vydatně, o tom, co to znamená být světlo a být sůl tady v tomhle tom světě. A Soňa vám to taky určitě připomínala v oznamech, takže to je super, že jste si to tak moc zafixovali. Ale já bych dneska to chtěl ještě posunout trošičku dál, protože pokud bychom se bavili jen o tom, co to znamená být sůl a světlo, tak jak to Pavel krásně vystihl, v kostce vlastně jako, že bychom měli zprostředkovávat Boží přítomnost, kdekoliv jsme, a že bychom měli tak růst do charakteru Krista, aby ho lidi viděli na nás, tak kdyby to zůstal tady jen u tohohle, z toho si myslím, že to je z části nedokončený a ten obraz není ještě kompletní pro to, co naše poslání je. A myslím si, že tam ještě totiž figuruje ta role toho, že Bůh má ve svém království pro každého z nás svoje místo a svoje konkrétnější poslání, než jen tady tenhle ten základ. To světlo a sůl je takový perfektní základ, který tam musí být a na kterým to musí stát, ale je tam ještě něco navíc. Protože i když bychom se podívali na celou Bibli, o čem je celá Bible jako taková, tak bychom vlastně mohli říct, že to je jeden velký příběh o Bohu. O tom, jak Bůh stvořil člověka, o tom, jak člověk poté selhal a jak ho Bůh se rozhodl zachránit. Že přišel jako Ježíš Kristus, aby byl tou výkupnou obětí za naše hříchy a aby nám otevřel cestu zpátky do Boží přítomnosti. Ale kdybychom se na to víc zaměřili, tak tenhle ten jeden obrovský zastřešující příběh se skládá z velkého množství malých příběhů, z velkého množství jednotlivých postav biblických, který tak známe, že jo, ty příběhy, různě z besídek a z kázání. A u těchhle z těch lidí většinou Bůh vždycky si povolal někoho konkrétního, aby někam šel a něco udělal. Aby vykonal nějakou misi, kterou mu dal za úkol. A už to vidíme prostě, když napříč celou Biblii. Ať Noé, Abraham, Mojžíš, proroci, Samuel, i v Novém zákoně Petr nebo apoštol Pavel, který byl povolaný Bohem, aby tak přinášel evangelium pohanům. A Bůh má tedy, a vidíme to v Biblii, i konkrétní plány pro svůj lid, konkrétní plány pro lidi, kteří ho uctívají a kteří k němu patří. A tak je ta otázka, má teda Bůh konkrétní plány pro nás, konkrétní poslání, ke kterému nás povolává? A má, je to tak, je to napsané v Biblii. Kdybychom se podívali do Matoušova evangelia, úplně poslední tři verše celého evangelia, tak narazíme na text, kterýmu se říká velké poslání. A který právě mluví o tom, že Ježíš své následovníky jako poslední věc, kterou jim říká, tak je vysílá. Vysílá je naplnit velké poslání, vysílá je šířit evangelium do celého světa. A
Na to se s vámi dneska chci právě podívat. Tím světlem a solí to začíná, tím velkým posláním to v určitém slova smyslu končí, nebo je završeno. A než se podíváme na ten samotný text toho velkého poslání v Matoušově evangeliu, tak bych se chtěl ještě zamyslet s vámi nad tou velikou strukturou, nad tou zastřešující strukturou celého Ježíšova příběhu. Protože mě to přišlo zajímavé, když jsem nad tím teď týdnu přemýšlel, že když Pavel mluvil o tom světle a o té soli, tak vy víte, že jsem o tom mluvil i já ve svých kázáních v rámci blahoslavenství a v rámci kázání nahoře. A když se nad tím zamyslíme, tak kázání nahoře je vlastně Ježíšovo jakoby první oficiální kázání. První kázání, kdy Ježíše následovali lidi, množství učedníků a on teda začal k ním veřejně promlouvat. A jak jsem vám říkal, tak ty blahoslavenství začínají tím, že jak vykreslují obraz vlastně toho, jak by měl křesťanský život vypadat. Je to takový obraz toho, jak žít, jestli chceme být součástí Božího království. A tenhle ten obraz vykreslený blahoslavenstvími je právě zahrnut, vyvrcholen v tom, že teda máme být solí a světlem, jak to říkal Pavel. To tak prostě to je ten celý balík toho, že, který to zhrnuje, ta věta, to buďte solí a buďte světlem v tomhle tom světě. A když to je zajímavý si uvědomit, že tohle je úplně ta první věc, teda, co Ježíš říká, co Ježíš káže, je to úvod jeho prvního kázání, buďte solí a buďte světlem. A když se podíváme na tu druhou stránku, úplně poslední slova, která Ježíš dává svým učedníkům v rámci toho stejného evangelia Matoušova, jsou právě slova velkého poslání. Takže když se na to díváme takhle, tak Bůh nás nejdřív vyzývá, Ježíš nás nejdřív vyzývá na prvním místě, staňte se solí a světlem, tady máte obraz blahoslavenství toho, jak by vypadal správný zbožný život, tak před Boží tváří. A končí to tím, a teďka můžete vyjít. Teďka jděte a ukažte tohle světlo a buďte tohle solí všem národům, všem kolem vás. A mi se ještě tady v tomhle líbí ten střed, to jádro. Jo, jestli to solí a světlem začíná a velkým posláním končí, tak ve středu to vyvrcholení, to jádro toho poslání našeho je právě Ježíšova smrt a to, co udělal těsně před ní. A o tom jsem taky mluvil v jednom z svých kázání teďka nedávno, když Ježíš přichází ke svým učedníkům a až je šokuje svou demonstrací toho, jak jim umývá nohy. Jim umývá nohy a vysvětluje jim, že ta podstata toho našeho života je podstata služebníka. Že si máme projevovat tenhle ten druh lásky, až že jsme ochotní umývat jeden druhému nohy. Že jsme ochotní se snížit před druhými, aby jsme mohli se o ně postarat. A přikazuje nám vyloženě, abychom se milovali stejnou láskou, jako on nás sám miluje. A potom hned na to se modlí za to, aby mezi námi byla jednota, jako by vyjadřuje svoje přání, aby mezi námi byla taková jednota, jako je v rámci Boží Trojice, jako on má sám se svým Otcem na nebesích. A všechny tady tyhle slova a tuhle demonstraci, u toho to je neskončilo, on šel a zemřel na kříži. Hned na to, v podstatě. To byla hned další věc, co se stala. Byl zatčen, byl mučen a byl ukřižován. A během toho dokazoval celou dobu, že tam jde poslušně jako beránek, jako služebník, jako oběť, která opravdu přišla, aby zemřela za naše hříchy. Ne, aby se s někým hádal nebo bojoval proti tomu, ale prostě pokorně přijal tenhle ten osud. Takže to, co nám demonstroval ten den předtím, tím umýváním nohou a tou výzvou, abychom se milovali jeho láskou, tak to prostě neskutečným způsobem potvrzuje i svými činy na kříži hned následující den. A to je takovej pro mě krásný zastřešující příběh tady v tomhle tom celém. Ta taková linie, začíná to buďte sůl a světlo, prohlubuje to v tom jádru, milujte se takovou láskou, jakou já k vám mám, služte si navzájem a buďte jednotní, stvrzuje to svou obětí a potom, co přichází vzkříšený, protože to nezůstalo jenom to, že Ježíš byl ukřižován, ale byl vzkříšen a my se můžeme těšit té stejné naděje, že budeme i my vzkříšení. Tak jako vzkříšený přichází ke svým učedníkům, ve kterých to možná v ten moment sedlo konečně, jakože opravdu vnitřně pochopili, že Ježíš je Bůh. Opravdu vnitřně pochopili, že to, co jim celou dobu říkal, se teďka má stát realitou. A když si to takhle možná všechno sedlo a opravdu se začal jejich život měnit, tak je vysílá ven. A vysílá je, běžte tedy do toho světa. A pojďme se podívat teďka na to vyslání, potom, co jsme si teda zhrnuli tady ten příběh, který stojí zatím možná. Já teďka budu číst a možná na prezentaci se objeví Matoušovo evangelium 28 a poslední tři verše 18 až 20. Byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů,
Křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Amen. To jsou Ježíšova slova na závěr, úplně poslední, co říká svým učeníkům. Jsou velmi důležitá. Protože kdyby to zůstalo jen u toho světla, soli a u té lásky, to by bylo úžasné taky, ale můžeme spekulovat, že by nikdy se křesťanství jako takové nerozšířilo za hranice Blízkého východu. Kdyby tam nebylo to pověření od Ježíše a teď běžte a přineste to světlo tomu nevěřícímu světu, těm pohanům v okolním národu, tak možná by to opravdu zůstalo jenom v rámci Izraele a toho okolí a možná by tu a tam něco proniklo hlouběji, ale nebylo by to určitě tak, jak to Bůh zamýšlel, když lidem dává tuhle tu misi za úkol, když jeho následovníkům svěřuje velké poslání. Je zajímavé a pro nás určitě velkou výzvou, že jsme to my, co patříme Kristu a z mého církev, kdo jsou vybrání, aby byli nástrojem vykonání Boží vůle. Že Bůh se nerozhodl, aby jeho zvěst se rozšířila do celého světa tím, že půjdou andělé, nebo že luskne prsty a prostě najednou všichni tomu budou rozumět, ale rozhodl se použít svou církev, kterou ustanovil a která má přinést zvěst evangelia do celého světa. A možná pro vás, co teďka posloucháte a neoznačujete se jako křesťany, tak to možná je pro vás vysvětlení, proč vůbec vás někdy křesťani otravují a snaží se vám říct něco o Bohu. Protože Bůh nás tomu povolává, aby vás mohl zachránit, abyste se mohli doslechnout o něm a o jeho obrovské lásce za vás a o té možnosti dojít vykoupení ze svých hříchů, spasení, kterou vám Bůh nabízí. A je to taky z naší velké lásky, protože chceme, aby každý mohl tady dospět tady do tohohle bodu, aby poznal Boha a byly mu odpuštěny hříchy. Takže to určitě není kvůli tomu, abychom si někdy splnili nějakou povinnost, nebo jak to můj otec někdy říkával, aby církev získala co nejvíc dušiček a peněz a v tomhle tom smyslu, ale je to opravdu, že Bůh má zájem o vás a my taky máme zájem o vás a Bůh chce, abyste byli spaseni a to stejný chceme my. A o tom to je. Tak to jen, abych to ještě dovysvětlil, proč vůbec lidé tak častokrát, nebo když se tak děje, tak to je super, ale chodí za druhými a snaží se jim předat něco o Bohu. Byť to na některý může působit, jako že to je otravné. Ale děláme to opravdu z lásky v srdci a Bůh ze stejného důvodu nám to dává, jako misi. A pojďme si to teda trošku víc rozebrat, ten text, ať mu ještě víc porozumíme, proč je tak důležitý a co je opravdu ta zpráva v tom. A když se na to díváme, a kdybychom se na to dívali ne možná očima, tak jak to je napsané v češtině teďka, kdy tam vidíme, že tam je spousta příkazů na jednu stranu, jako je tam děte, čiňte učedníky, křtěte je, zachovávejte všechno, co jsem přikázal, já s váma budu. A kdybychom se na to dívali očima toho původního jazyka, tak tam jsou ve své podstatě jenom dva příkazy, dva imperativy, které Ježíš říká svým učedníkům. A teďka byste to možná mohli vidět na té prezentaci, to je trochu mimo moje ruky, takže nevím, co teďka koukáte. Ale doufám, že vidíte zvýrazněné dvě věci. A jedna z nich je jděte, a druhá je to hle. A v tom původním jazyce opravdu Ježíš v podstatě dává dva, že celý to poslání se dá shrnout do dvou bodů a tím prvním je jděte a tím druhým je hleďte na mě. A k tomu se váže všechno to ostatní. Pokud říká jděte, tak s tím, a teďka možná na dalším slajdu vidíte další zvýrazněná slova, tak spolu s tím jděte se vážou ty další tři věci. Jděte a čiňte učedníky. Jděte a křtěte je. Jděte a vyučujte je všemu. Vyučujte je, aby zachovávali všechno, co jsem já vám přikázal. A furt se to pojí k tomu jděte. Že to je to první klíčové slovo a to je to první, na co se chci zaměřit teďka a dovysvětlit vám to asi víc. Že Bůh nám říká, to je vlastně podstata toho velkého poslání, že my musíme vyrazit, my musíme projevit tu aktivitu na prvním místě, my musíme jít do toho nevěřícího světa a ukázat jim to světlo. Že oni někdy to můžou lidé v tomhle světě jako vidět na našich životech, ale jak už to říkal taky Pavel ve svým kázání, tak v podstatě je oxymoron, protiklad, nějaký protimluv, abychom byli světlem a snažili se ho skrývat před druhými. Tak to není. Ale my máme být přesně naopak. My máme být tím světlem a ještě máme to světlo aktivně přinášet lidem. Jít za nimi, aby ho viděli. Jít za nimi, aby cítili tu lásku, kterou máme mezi sebou. Máme to tak dávat lidem, aby to mohli spatřit a mohli to vidět. A s tím se pojí všechny ty věci, co teda máme dělat, jak je to i napsané. Máme křtít,
máme činit učedníky nejdřív, pak máme křtít a pak je máme učit. Vyučovat je všemu, co Ježíš říká. To je docela kus práce. Kdybychom si to možná ještě víc rozkouskovali, tak to znamená, že nejdřív musíme přijít za nimi s evangeliem, za lidmi, kteří neznají Boha, říct jim evangelium, být tam pro ně, diskutovat s nimi o tom, až do bodu, kdy budou chtít vědět víc, potom je máme přijmout do Boží rodiny, pokřtít je, začlenit je prostě mezi nás, jako naše bratry a sestry, a dál se o ně starat. Nejdřív jako o duchovní mimina, kteří potřebují to mléko a ne tu hutnou stravu některých složitějších věcí v Bibli možná, a poté postupně je vyučovat a přivádět až do duchovní zralosti. To všechno je zahrnutý tady v tom poslání, to všechno patří k tomu, jděte a čiňte to. A to je docela velký úkol. A ta super věc na velkým poslání je ta, že sice se to týká úplně každého z nás, tohle není úkol jenom pro hrstku vyvolených, nebo nějaký ten tým pracovníků, nebo něco takového, tohle je poslání a povolání pro každého z nás, kdo patříme Kristu, pro každého učedníka je tohle povolání k tomu, aby dělal. Ale ta dobrá věc, na druhou stranu, pokud se vám tohle připadá, jako že to je strašně těžký, je, že to není úkol, který máme vykonávat každý individuálně a samostatně. Každý v nějaké izolaci. Tohle je úkol pro celou církev, pro nás všechny společně. A v tom se pak projevuje to, jak jsme každý unikátní. V tom se projevuje tak, jak tu boží církev, ty boží následovníci jsou každý jinačí. A tu boží církev tvoří tak spousta lidí, kteří jsou rozdílní a mají rozdílná obdarování. A potom může být jeden z nás, který umí navázat suprově kontakty s novými lidmi a druhý z nás, který umí zvát dobře na aktivity, jako jsou alfy a další činnosti, které tady provádíme. A třetí, který umí úplně přirozeně dát lidem výzvu v tom, jestli teda věříš tomu, tak bys měl činit pokání a přijmout Ježíše do svého života. A další, který se umí starat o ty duchovní miminka a jiný, který umí přivádět do duchovní zralosti křesťany a umí jít do hloubky ve vyučování. A potom zase další, který možná umí tak činit učedníky, kteří činí učedníky. Umí tak předávat konkrétní zkušenosti v tom, jak dál předávat tady všechny tyhle věci. A kolem toho ještě další spousta věcí, které s tím souvisí a které nemůžu ani všechny vyjmenovat. A Bůh nám dává tak každému jiný obdarování, jiný přednosti, jiný talent, jiný osobnosti, abychom tohle společně dokázali tak propleteně spojenými silami vykonat jako celý. Možná jsou někteří jako super obdarovaní křesťani, kteří by byli schopni udělat tohle všechno a od úplného nevěřícího člověka ho efektivně mu přát evangelium, pokřtít a vyučovat ho všemu až do duchovní zralosti, kdy z něho dělá takového toho pevného učedníka Kristovýho, který je zase schopný dělat to stejný s někým dalším. Možná jsou takoví supermani, ale i pro ně má, věřím, Bůh své speciální místo, ale ta podstata daleko důležitější pro nás je, že to je dílo nás všech společně, na který musíme spolupracovat. A vidíme to ve spoustě epištolách, kde o tom mluví apoštol Pavel, i o tom mluví například Jan. A teďka bych vyjmenoval některé ty texty z těch, které mluví o tom, jak jsme speciálně obdarovaní různí a povolávání k nějakému konkrétnímu úkolu, který máme dělat v rámci velkého poslání a budování Božího díla. Přečtu teďka jeden text. Přečtu text nejdřív s Efeským 4:11-12. A on dal jedny za apoštoly, jiné proroky, některé evangelisty, jiné pastýře a učitele, aby připravili svaté k dílu služby k budování těla Kristova. 1. Korinským 12:7 poté také. Každému je dáván projev ducha ke společnému prospěchu. Římanům 12:6-8 verš. Máme rozdílné dary podle milosti, která nám byla dána. Má-li někdo proroctví, ať ho užívá v souhlase s vírou. Má-li službu, ať slouží. Je-li vyučující, ať učí. Má-li dar povzbuzování, ať povzbuzuje. Kdo rozdává, ať rozdává upřímně. Kdo stojí v čele, ať je horlivý. Kdo prokazuje milosrdenství, ať to činí radostně. Tohle všechno mluví o tom, že každý z nás, kdo jsme v rámci Božího těla, v rámci církve, má nějaké své obdarování, má něco od Boha, co má využívat pro společný blaho všech ostatních, pro ten společný prospěch, jak se to říká v Korinském. Každý z nás, každému je dáván projev ducha ke společnému prospěchu. A ještě úplně skvělý na tom je, že prostě Efeským, Korinským i Římanům se zaměřují na jiné věci. Takže to není, to neznamená jenom, že všichni budeme dělat nadpřirozené věci z Ducha Svatého, ale mluví se tady i o tom, o některých těch služebnostech,
jak se tomu říká, že jsou apoštolové a někteří jsou proroci, někteří jsou učitelé, někteří jsou vedoucí v jiné kapacitě. Mluví se taky o těch duchovních projevech, zázračných věcech, uzdravování, mluvení v jazycích. A mluví se ale taky úplně o relativně normálních věcech, jak jsme to měli v těch Římanům. Ať už to je služba, ať už to je povzbuzení, ať už to je horlivost, ať už to je štědrost. O tom všem se mluví, jakože jsou prostě naše dary, že jsou naše silné a slabé stránky, silné stránky především, kterými máme přispět do Božího díla. A to, co si musíme uvědomit, jelikož tohle se vztahuje na nás všechny a je to společný dílo nás všech, nejenom jednotlivců, tak to znamená, že každý z nás je do toho zapojen. Když si představíte opravdu to tělo, jak kdyby to byl lidský organismus, a teďka každý z nás, co patříme Kristu, jsme nějaká součást toho, jsme nějaký orgán nebo nějaký út, jsme něco v tom těle a máme nějakou funkci a byli jsme obdarováni nějakým způsobem, abychom působili pro ten společný prospěch toho těla, tak to znamená jednu strašidelnou věc. Pokud já nebudu dělat ten svůj díl, já nebudu přispívat tím svým projevem, já nebudu přispívat tím obdarováním, který mám od Boha, tak to tělo nebude fungovat v té oblasti. A teďka, kdybychom měli sbor, ve kterým, dejme tomu, třetina opravdu lidí předkládá svoje dary Bohu a snaží se je využívat pro budování Božího těla a dvě třetiny to nedělali, protože by byli například líní nebo se obávali nebo ani nevěděli, si říkali, tak to tělo bude fungovat z jedné třetiny. A kdybychom si představili lidské tělo, které funguje jenom z jedné třetiny, tak by možná sotva přežívalo. A to je docela jako strašidelný obraz na jednu stranu, tady v tomhle tom ohledu. Jo, pokud bude tělo, které bude mít oči, ale nefungují, tak bude slepý. Pokud bude mít tělo, které má nohy, ale jedna z nich nefunguje, tak bude kulhat a bude se sotva belhat. A jo, tady ten obraz můžeme jako dál rozšiřovat, ale asi chápete, co se snažím říct. Je to výzva pro nás všechny, abychom se zamysleli nad tím, co Bůh dal nám do vínku, co je naše obdarování, co je naše povolání v tomhle tom možná slova smyslu, jak to můžeme předložit Bohu, aby to byla, jak se píše v Římanům, aby to byla ta oběť, která je Bohu příjemná. Aby to bylo opravdu ke společnému budování a ke společnému prospěchu. A ve výsledku, abychom tady všichni, jak jsme, i v rámci našeho sboru, abychom fungovali co nejlíp můžeme a abychom tohle poslání tak naplňovali opravdu co nejefektivněji a k Boží oslavě. Aby lidi v tomhle světě slyšeli o Bohu a aby lidi přicházeli do duchovní zralosti. To je to konkrétní povolání, které nám Bůh dává a které je tak důležité, abychom si uvědomovali, že to tak je součástí opravdu každého z nás, kdo patříme Bohu. Ať už se to týká, říkám, nějakých úplně bombastických projevů ducha, anebo se to týká věcech, jako je služba, povzbuzování a štědrost. Každý máme svůj díl a každý máme svou práci, kterou je potřeba, abychom dělali, jinak to tělo bude defektní a jinak církev bude handicapovaná a nebude naplňovat ten potenciál, který pro ní Ježíš má. Tak na to myslíme tady u tohohle z toho bodu. A když se přesunu zpátky do toho velkého poslání, do toho textu, pojďme se ještě podívat na ten druhý příkaz, který tam je. Na to takový skrytý slovíčko hle, co tam je. A co se tady tímhle s tím hle Ježíš říct, je hleďte na mě. Hleďte na mě při tomhle s tom všem. Protože nesmíme zapomenout, že to všechno stojí na tom, abychom byli světlo a sůl a abychom přinášeli Boží lásku mezi druhé lidi, celé to poslání. A Ježíš nám v podstatě říká, při tom všem hleďte neustále na mě. Hleďte neustále na mě, protože Ježíš je zdrojem toho světla v našich životech. On je ten, koho zprostředkováváme druhým lidem. Ježíš je zdrojem té lásky, nás tomu přímo vyzývá, ať je mezi vámi taková láska, jakou já k vám mám. Že pokud budeme dělat tohle poslání, ale nebudeme hledět na Krista během toho, tak je to k ničemu, protože nebudeme přinášet Krista k těm lidem. Protože můžeme se velmi jednoduše rozptýlit, upnout na jiné věci, začít to dělat z vlastních sil, začít tam promítat ty věci, jak my si myslíme, že by měly být a začíná to trošku se odchylovat cestou, kterou to vůbec jít nemá. A proto to jsou ty dva základní příkazy velkého poslání. Běžte, berte sebou to světlo, přinášejte to světlo lidem a tu lásku, ale nezapomínejte neustále během toho hledět na mě a být napojení na mě, protože já jsem zdrojem toho všeho. A působí to a vychází to všechno od Ježíše. A co to znamená v praxi u nás? Že jestli budeme opravdu teda vážně brát to, že máme výjít k lidem a používat proto nějaké naše obdarování, najít to místo v Božím království, kde
se budeme snažit teda sloužit nějakým způsobem, tak během toho neustále musíme být ve spojení s Kristem a dělat to tak všechno z jeho síly a prezentovat jeho lásku a to jeho světlo, který je v nás. Růst do jeho charakteru, jo, jak už to bylo zmiňované v těch dřívějších kázáních. A tady v tomhle z tom ohledu si myslím, že je naprosto klíčové, a už i Pavel to taky zmiňoval, že pokud chceme, abychom byli tím co nejvíc jasným světlem, co nejlepší solí, co největší lásku prezentovali, tak se musíme navzájem v tom pozbuzovat. I tady v tomhle z tom hraje roli to, že jsme církev a že jsme zase společně jedno tělo. Protože jako jednotlivci je strašně těžký udržet si ten pohled na Krista. Neustále hledět na Krista z vlastních sil a do toho sloužit a přinášet světlo druhým lidem. A myslím si, že právě k tomu máme to společenství, které máme, abychom se navzájem povzbuzovali, abychom se navzájem posilňovali, abychom se navzájem prostě i byli jeden druhému vykazatelní v tom, jak dobře se nám daří hledět na Krista. Jak dobře nám to jde, jak efektivně nám to jde a podpírali se tady v tomhle tom snažení, aby to prostě vycházelo z naší společné práce i v modlitbách jeden za druhýho. Jo? Prostě je to spojený. Z vlastní síly to půjde jenom těžko všechno tady tohle. A když se teda tak nad tím zamyslím a udělal bych teda nějaký závěr, jak já osobně to vnímám a jaký je můj názor, teda, jak by měl efektivně křesťan fungovat ve svém životě a naplňovat nějaké poslání, ke kterému nás Bůh povolává, tak si myslím, že potřebuje tři věci. Potřebuje být zapojen do třech věcí. Já jsem tomu začal pracovně říkat triáda. A to je, za první místě potřebujeme mít součástí nějakého většího společenství. Potřebujeme být součástí toho božího těla, té boží rodiny. V praxi to teda znamená, že potřebujeme být pod sborem a měli bychom být součástí toho společenství, který třeba probíhá, nedělní bohoslužba, kde se potkáváme s tím tělem, kde společně oslavujeme Boha a společně čerpáme z božího slova, kde se společně modlíme za věci, které jsou potřebné. Být součástí toho společenství, to je bod číslo jedna širšího. Ale bod číslo dva, který si myslím, že je možná opomíjený někdy, ale že je minimálně tak důležitý, je, abychom byli součástí užšího společenství. Abychom byli součástí skupinky nebo nějaké menší skupiny lidí, kteří taky jdou za Bohem. Abychom tady v tomhle tom menším prostředí skupinky prostě fungovali v tom stylu, že se navzájem opravdu podpíráme a povzbuzujeme, bavíme se o tom, co prožíváme, jak se nám daří hledět na Krista v tom životě každodenním, jak se nám daří přinášet to světlo druhým lidem, protože v tom širším kontextu na to častokrát nedojde, abychom my mohli tak říct druhým, co prožíváme, abychom my se mohli sdílet v tom, co potřebujeme, abychom my mohli tak ptát, prostě, jak můžu sloužit líp v těch oblastech, ve kterých jsem povolaný, jak mám rozvíjet své dary a tak dál. A že tohle užší společenství si myslím, že je stejně tak důležité jako to široký. V tom širokým nás tomu vybízí Bible, abychom se spolu tak scházeli, shromažďovali a poslouchali tak Boží slovo, ale i v tom užším společenství vidíme například, že celý ten princip Ježíše a jeho 12 učedníků, to je vlastně malá skupinka. Oni furt spolu byli v úzkém společenství, kde spolu sdíleli svoje životy, kde prostě Ježíš je vyučoval a vyzýval je, dával jim praktické aplikace toho, co mají dělat. A myslím si, že to stejně bychom měli replikovat a napodobovat i my v našem společenství, jak tady máme. A já osobně jsem součástí asi 4 skupinek. A je to daný tím, že tady jsem zaměstnaný a že je moje práce, abych vedl některé ty skupinky. A musím říct, že každá z nich je obrovským požehnáním pro mě. Byť se to může být zdát, že toho je moc, tak každá ta skupinka má něco do sebe. Některý mě vyloženě obohacují v tom, jak dohloubky poznávám Ježíše a jak teologicky člověk prostě poznává písmo a více dozvídá o Bohu. Jiný mě pozbuzují v tom, jaký mám opravdu společenství, jak můžu sdílet svůj život a jak můžeme se prakticky bavit o tom, co prožíváme ve svým i třeba pracovním životě. A jiná skupinka zase se víc prohlubeme v tom, jak můžeme efektivněji sloužit, kde jsou naše obdarování, jak můžeme dělat líp tu službu, co děláme. A vždycky to má něco jiného do sebe. A já věřím, že není potřeba mít 4 skupinky, jsem za to vděčný, ale určitě to není jako potřebný, vyžadovaný pro každého takhle, ale mít aspoň jednu, ve které můžeme sdílet své životy a povzbuzovat se navzájem a čerpat a možná víc se navzájem k praktické aplikaci Ježíšových slov, si myslím, že je opravdu klíčová pro to, aby ten život byl, ten duchovní život náš byl vyvážený. A pak ta třetí oblast té triády, kromě širšího a užšího společenství, je mít službu.
Najít místo, kde opravdu můžu Bohu předložit ty dary, kterými on dal, abych je používal pro budování jeho království, tak jak jsme se o tom bavili celou teďka dobu, o to, kde teda mám, kam mám jít a kde mám nějakým způsobem se zapojit do toho velkého poslání i já osobně, to je ten třetí pilíř, který si myslím, že taky je velmi důležitý. A není to o tom, že já se vás teďka snažím jako zapřáhnout a všichni makejte tady v tomhle tom sboru a všichni budete víc nějakou službu. To vůbec neříkám. Ta podstata je, že aby váš život byl v určitém slova smyslu kompletní, tak si myslím, že je opravdu dobré, když najdete svoje místo v Božím království, opravdu to místo, který pro vás Bůh určil, ke kterému vás povolává, ke kterému vás obdaroval. Že to je součástí toho života našeho duchovního s Bohem. A to vůbec nemusí na jednu stranu znamenat, že budete v tomhle sboru. Možná to bude znamenat, že budete úplně jinde ve výsledku, že Bůh si vás povolá, ať už to je zahraniční misie, anebo prostě jakákoliv jiná křesťanská organizace. Já nevím, kde to může být. Ale věřím, že je důležitý to hledat a věřím, že je důležitý se na to ptát Boha. A proto moje výzva možná i pro vás je ta, abyste tady v tomhle tom nad tím víc přemýšleli. Aby pokud máte pocit, že nevíte, co je vaše obdarování, tak abyste přišli za námi třeba staršími nebo za Pavlem a aby jsme to mohli společně najít. Aby jsme vám mohli najít to místo, kam vás Bůh povolává. Ať už to je tady, anebo to je někde jinde ve světě. Ale aby jsme se tam společně třeba dostali. Je to taky výzva k tomu, abychom možná nebyli na jednu stranu líní, anebo měli strach se ponořit do některých věcí a udělat ten krok nějaké službě, že já moc dobře vím, jaký to je. Já jsem roky se vyhýbal tomu, abych byl zakazatelnou, protože jsem byl línej a protože jsem z toho měl strach. Nechtěl jsem víc ze své komfortní zóny. A teďka mě to částečně mrzí, že jsem tím možná, na jednu stranu si říkám, ztratil nějaký roky, kdy už jsem se mohl budovat tady na té cestě. Ale na druhou stranu věřím, že Bůh měl to načasování ve svých rukách a mělo to být tak, jak to bylo. Ale byl tam prvek toho, že jsem se tomu vyhýbal a měl jsem z toho strach a nechtěl jsem to udělat. A myslím si, že to je něco, co bychom neměli dovolit, aby nám to zabránilo. A proto to je taky výzva pro mě, abyste, pokud cítíte, že tohle vám brání, tak abyste se to zkusili překonat. A abyste taky možná přišli za námi a řekli, za Pavlem například, a řekli, že byste možná rádi se zapojili do tohohle z toho, anebo se zapojili do tohohle z toho. Že se cítíte být povoláni takhle nebo takhle, že si myslíte, že tohle jsou vaše dary a že je chcete použít pro Boží království. A říkám, může nás to zavíst kamkoliv, může to být tady ve sboru, nemusí to tak být. Ale chtěl bych, a to je takový můj sen možná pro všechny nás, co jsme tady, aby naše životy se opravdu zakládaly na téhle triádě. Aby v praxi to opravdu vypadalo tak, že máme to širší společenství, k kterému se scházíme k Boží oslavě, máme užší společenství na skupinkách, kde prostě se bavíme do hloubky o našich životech a máme místo, kde můžeme Bohu předkládat naše dary v tom, že budujeme jeho dílo. Tyhle ty tři body si moc přeju tak, abyste všichni z vás mohli mít jako součást vašeho života a myslím si, že to tak je jako opravdu správně pro i ten zdravý růst toho Božího těla, aby tam nebyl žádný handicap, aby všichni rostli v tom, jak používají svoje dary, v tom, jak jsou ochotní je sdílet s druhými a předkládat je Bohu. A ono to i s těma darama, co nám Bůh svěřil, to, co nám dal, myslím si, že jsme i zodpovědní na to nejen to Bohu předkládat, aby to mohl používat, abychom na tom neseděli a nelpěli jenom a bylo to nevyužitý, to, co Bůh do nás dal, ale abychom to i rozvíjeli jako to samotný. Mně se v tomhle tom případě velmi líbí a mluví ke mně podobenství o hřivnách nebo taky podobenství o talentech. Jenom v kostce to řeknu a je to delší kus textu. Jsou tři otroci, jejich pán odjíždí pryč a každý mu z nich svěří část svého bohatství. Potom se vrací zpátky a ptá se jich, co s tím bohatstvím udělali. A první mu říká, že ho rozmnožil velmi a on mu za to velmi děkuje a chválí ho za to. Druhý řekl, že to rozmnožil trochu, pán mu taky děkuje a chválí ho za to. Ale ten třetí řekl, že to jenom schoval, zakopal, nechtěl s tím nic společného, obával se a pak mu teda vrací jen to stejné, co dostal zpátky, ale za to už nedostává chválu ani žádnou pochvalu od pána, ale naopak je na něho velmi rozlobený. A myslím si, že to mluví i o oblasti, určitě jeden z výkladů tady tohohle z toho, je právě to, že Bůh každému z nás dává dary, Bůh každému z nás dává něco, co máme využívat pro jeho království a je na tom, jak moc to rozmnožíme, jak moc to rozhojníme a jak moc to aplikujeme, to, co Bůh do nás vložil. A je to otázka toho, jestli jsme dobrými správci toho, co nám Bůh svěřuje. Dobrými správci, kteří pracují na poli tak jeho evangelia. A
Bůh nechce, abychom tyhle dary jenom někde zakopali a vykašlali se na ně a už to neřešili dál. Bůh chce, ať rozhojňujeme, ať přinášou co největší úrodu. A jeden teolog, jeden autor o tom ještě mluví tak, jako úplně konkrétně, a já s ním souhlasím, i když si říkám, jestli to je přesný výklad tady třeba tohohle z toho podobenství, říká, že bychom měli identifikovat dva hlavní dary, které nám Bůh dal, a vzít to jako taky celoživotní poslání naše, abychom je co nejvíc rozhojnili. A kdybych to stáhl třeba konkrétně na mě, myslím si, že můj dar je, abych vyučoval a abych vedl. Je to dar vedení a dar vyučování. A znamená to, že za svůj život bych se měl co nejvíc dokonalý, abych byl co nejlepší vedoucí a zároveň, abych co nejlíp se dokázal rozvíjet v tom, jak učím a byl ze mě co nejlepší učitel. A to jsou věci, které prostě já vím, že bych měl dělat a snažím se to tak pro Boha reálně dělat, tady tohle z toho. A tak to i překládám vám, abyste nad tím přemýšleli. Opravdu se zamyslete nad tím, jak fungujete tady v těch oblastech, jak fungujete v rámci velkého poslání a uvědomme si, že to je společný dílo nás všech a aby to tak jako dobře fungovalo, tady to společný dílo, tak si myslím, že je důležité, abychom měli spolu to širší společenství, užší společenství a abychom hledali místo, ve kterém můžeme rozvíjet a předkládat Bohu svoje dary, které do nás dal. Tak to je moje slovo pro vás dnes, moje slovo o tom, jak před Bohem hledat svoje poslání, naše společné poslání, které stojí na každém z nás. A rád bych se pomodlil na závěr ještě, než sem opět pustíme Ivošovu chválu a Soňa to ukončí. Nebeský Oče, Pane Ježíši, já ti tak děkuju za to, že ty seš tou hvězdou celé Bible, tou ústřední postavou celé Bible, že ty jsi nám otevřel cestu k sobě zpátky, ty jsi nám tak nabídl spasení a ty si nás tak přitahuješ k sobě. Děkuji ti za to, že si tak používáš každého z nás a povoláváš každého z nás, abychom tak opravdu nacházeli svoje místo, konkrétně a specifické v tvém království. Modlím se tak moc za naše společenství, ať opravdu tak stojí na tom, že tu tak žijeme společně k tvoji oslavě, abychom tak žili společně v tvoji lásce, abychom tak každý hledali to svoje místo, který můžeme tak přispět a budovat to společné blaho tady. Abychom tak ti mohli přispět k tvoji oslavě, k tomu, aby se šířilo evangelium a velké poslání bylo tak naplňováno. Modlím se moc za to, ať tak dáváš pryč možná náš strach, naši lenost, naši neochotu víc komfortní zóny a ukazuješ nás tak, kde máme být odvážní a vykročit vpřed. Prosím tě, ať nás tak spojuješ v jedno ty sám, ať tak dokážeme opravdu tak pod tvým vedením, Pane, jako sbor naplňovat to, co ty si nám tak uložil za misi. Amen.